No, tak co, pánové? Já mohu pouze říct, že nikdo není na scéně dokonalý. No je to prostě mňau, mňau, mňau. Mňau, mňau, ale bylo to... Byla si výborná. Tak no, za... ne výborná, aby řekl vynikající. Vynikající. Opravdu, a v posledních letech si myslím, že to čím dál tím lepší. No jo, no, jen si nešplhej. Jo, ale počkej. No tak ta posilovna nevím, Budeš muset chodit častěji. Jo! Za pár minut máme půlnoc. No už se to blíží. 30. prosince. Ale jak už jsme říkali na začátku, oslavíme si to společně dneska, protože ten zítřek může dopadnout. No právě, ničeho se nebojte, no. Jdeme do toho. Nepobídneš u nás tam. Nakladně nahoďte vrtuly, Jirka začíná. Létat. My všichni začínáme a protože Prima bývá vždycky první, máme i prvního Silvestra, tak ano. S námi se vám bude dobře vzpomínat na prvního, druhého, třetího i desátého Silvestra. Prostě ať příští roky, přátelé, opravdu Prima. A mějte se rádi. Ať žije rok 2002. Jako nějaký prasárny se zvířatama, to ne. Koza měla prasátka? Týdně stará žužu tamhle. Já jsem ještě mladá. Bez poznámek. Ty si, Rick, si lehni. Vrčím ocáskem, ale nevrčím. Come here, no, no, come here. Chudák krokodýl, on se na to tolik těšil. Zde si spolu vypijeme dýmku míru. A ten blbej Dušek vždycky se ke mně přitočil a říkal jsem, neboj se, já půjdu jenom na krajíček. Sundej to pyžama a uvidíš. Jsem na ně děsně pyšná. Mlíčko jsem vám přinesla. Madám, na chvílečku s vámi. Počkej, to seš jezdec na boku. Víš co, tak jako jak si to kdo veme, že jo? Co se sereš do nás do ryb? Do Krkonoš jede autobus debilů. Já jsem malej. Malej šikovnej. Za jednou budu ve Špindlerově mlíně. Sledujte miláčky. Je maso! Je maso! Je jsme všichni maso! Na to je potřeba takovej fígl a já ho dneska prozradím. Mně blbě, já to asi, poblil. Zvířátka, zítra ráno jedeme na výlet. My jsme krávy. Pomáda. Pan režisér stejně tak zajásali s Macourkem, když to psali a přemýšleli, kdo bude toho debila dělat. Koule. Dá se zahrát nějaká kravina. Samý kraviny. Jsme slepice. Yeah! Neposmívejte se. Dobrý. Přeskočila klandr. Akorát já jsem jako veverka. Taky není škoda. No to jsou hovada. Já jsem v moc pohádkách nehrál. Čerta, ne, čerta. A hned potom. Ne, komorně. Tleskáme. Tak nám to heslo řekni. Tak to je dotyčná. Každopádně vám přeji hezký večer.